Takže ahoj, moji milí drazí. Vítám vás po hrozně dlouhý době. Kdo mě neznáte, nebo už jsem vám mezi tím vypadla, tak jsem Johanka. Tohle to je malinký obrázek města, který by mělo následně být ve hře Inzoi. No a teďko já se teda taky konečně podívám na tu tvorbu postavy ve hře Inzoi, která je teda v těchto krátkých dnech zadarmo a do které jsem se nakonec dostala, když jsem pochopila, kudy. Takže jo, už nezdržuju a jdeme rovnou na to. Mňau. Tak, dostaneme se nikoli na šikmo, ale na šedou plochu, kde si můžeme zvolit jméno té dívčiny, co ji budeme tvořit. Budu teda tvořit dívčinu a bude to Kerstin Jungová. Jungová, tak vlastně Jungová, no. Kerstin Jungová. A teď se do ní teda pustíme. Tohle není ona. To je nějaký chlap a my si to tady přehodíme na ženu. No hop, jen co přijdeme na to, kde. No tohle to není složitý a tohle to ti moc nesluší. No. A teďko mi ze začátku, protože jako já první vždycky v přímíkách se snažím vybrat vlastnost, taky budeme vybírat vlastnost. A já bych byla řekla, že těch vlastností je tam je několik, ale myslím si, že nakonec teda ne. Jsou tu zajímavé vlastnosti, jo? Jako jak já tu angličtinu neumím, tak prostě tady máme snílek, sociální aktivista, šarmantní, co to tady máme, sociálně asi to, artistik, tak to je umělec, jasně. Expert, panečku, co je třeba tohle? Co to jenom je? Tohle to je třeba spolupracující lídr. A já si vyberu, že ona, ta holka, ta Jungová, bude umělkyně. Tak, to mě tak jako sedí. Nebudu do detailu úplně to prozkoumávat. Prostě vytvořím nějakou holku, která bude prostě Zoe, jo? Kdo hrajete si Míky 4, tak všichni víte, kdo je to Zoe. A no, pro mě je to prostě Zoe. A napřed jí dáme takovýhle nějaký všeobecný outfit a teď se pokusíme s tím něco udělat a tady jsme ji zrovna sundali její klobouk. A teď nastane ten horor. Co všechno jde s tím obličejem teda asi udělat? Já jsem na to strašně napnutá, úplně hrozně moc. I když jsem viděla nějaký video, kde právě někdo si naříkal, že s tím obličejem prakticky nic udělat moc jako nejde, tak si myslím, že to půjde. Už proto, že jsem viděla nějaký krátký video v angličtině, kde mi právě ukázali, že se dá editovat každá část vlastně toho obličeje zvlášť. Což je teda jako levá a pravá strana. Teďko vidíte, jak v tom tady poměrně bloudím, přehodila jsem prostě nějaký obličej. Nic mě nebrání tady z toho obličeje teda vyjít, ale určitě teda na něm provedu nějaký změny. Určitě chci změnit barvu pleti, přijít na to, jak se to dělá a prostě změnit to. Už jsme tady, výborně. No, to je hezký. A potom budu chtít ještě možná změnit ten účes, ještě na první dobrou, aby byl ještě jako menší. No, výborně, tak jo. Takže teďko vidíme pěkně do obličeje, nějaký větší účes nás neruší a máme tady pleť, kterou už jako necháme. Ty co s těma očima? Nahoru dolů k sobě, no bezvadný. Co mě trošku trápí, mě ta hlava připadá jako menší k tomu tělu. No, ale to ještě uvidíme. Tak, a teďko teda zjistíme, co můžeme tady dělat. Určitě čelist, tam ne, tady dáme jakoby zpátky, zúžíme. No to je bezvadný, to je krásně vidět, jak jsou tam prostě ty tečky, jo, kde prostě se to má právě uchopit, aby zúžíme bradu, no. Kde se to má uchopit, abychom něco zmenšili nebo zvětšili. Takhle to nebude vypadat, jo? To prostě jenom tady zatím si zkouším ty možnosti. Když to má čelo, čelo je taky dobře, obočí jde taky výborně, to jde i ze předu, i ze strany. Tak, a nosánek jde úplně skvěle, to je bezvadný, a tohle to teda půjde ze předu, ale taky, a pusinka jde takhle níž i víc dopředu, výborně. Tak. Je tam potom ještě nějaký režim drobných úprav. Ale na ten já se teda podívám až později. Co uši? Ušiska menší a níž, výborně. To je vždycky dobrý. Teď máte obličej zbytečně malej. Ty oči dám asi ještě víc jakoby od sebe. Koukám, že se jim nějak nakrčilo čelo. Tak to musím ještě takhle nějak napravit. No, pěkně. A to obočí má dost vysoko. No a nakonec to je jedno. A dám mi nějaký vlasy. No, vida, to je výborný. Tak. Nebudu strašně dlouho jako přemýšlet, jaký mám dát vlasy a tak prostě chci se na to jenom teďko podívat. Honem rychle fofrem, jo?
No, teď to vypadá, že tedy si má akorát, ale nemá, měla by mít víc, ještě dál od sebe. Podíváme se například na ty možnosti očí, to mě hrozně zajímá. Tak, teď se to dá se to nějak přiblížit, abych já se podívala jako na to oko přímo? Ne, nechci to ještě ukončit, protože to oko má jakoby dvě barvy. Jo, a já chci, aby měla takový elfský očička, modrozelený, jaký úplně nepřirozený, jakože má čočky. No, tak bouchnem to, že komplete. Já bych to chtěla vidět jako úplně zblízka. Je tam ta možnost? Ukaž. Ukaž, jak to vypadá. No, hezky se natáčíš, ale já bych chtěla vidět jako to oko. To obočí teda nakonec dáme níže. Tu bradu jsem teď nějak zkazila. Brada se pohybuje takovým způsobem. Podívejte se na to. Tak oko jsme jako neviděli, to už teda necháme. Voko vokem, tohle to je hezký, ale já bych chtěla, aby měla tu bradu jakoby hloubš, jakoby skoro náznak druhý brady. Nakonec to měla Libuška Šafránková, že jo? Perfektní, perfektní, takhle, no. Víme, jak jde to dobře. Skvěle. Tak, ona má teďko možná trošku propadlý ty tváře, ale prostě nebudu až taková detailistka, jako více, než by měla mít z hlediska prostě anatomie v obličeje. Ale mě teďko trošku rozčiluje, že bych potřebovala, aby měla trošku jiný ještě tvartý pusy, ale k tomu já se potom vlastně dostanu až v tom režimu těch drobných úprav. Tak. Celkově vzato takhle by nějaká ženská osoba mohla vypadat, aniž by se jí lidi lekali, že nějaká extrémně deformovaná. Tak, no. Takže to je takhle dobrý. Tak, já už jsem taky hrozně zvědavá i na to tělo, já prostě nevím, co dřív. Počkej, ještě ti změním barvu vlasů, no. To je úžasně, plavý přeliv, no. Stříbrnoplavý, tak, výborně. Tak, ne, stříbrnoplavá barva, to jde k těm očím. Taková elfí osoba, jak jinak, když je Jungová. Tadyhle to, tyhle ty, to já nebudu dělat moc dobře, protože, prosím vás, lidi, já na tom jako moc nelpím, protože já se vlastně nemaluju. A nebo teda maluju se, ale už prostě ne nějak jako barevně a nedělám si třeba mokrou linku a tak, protože už jsem fakt taková tetka, že tyto časy už u mě jako minuly, takže vlastně když vlastně to vidím v té hře, tak je mi to takový jako buřt s tím, že potom vlastně ten simík se ne, teda, jakže to není simík, to je naše Zoe, takže bude v té hře, jak si tady stejně to asi pravděpodobně nebude vidět, jo? Rtěnka to je něco jiného. Rtěnka to je důležitá, že jo, to je jakoby rtěnka je základ i divadelního líčení, že jo, aby si tady bylo ženu vidět i z dálky z poslední řady na jevišti, kde ona má tu pusu, aby to nebyl jenom ten její obličej bílej flek. Takže rtěnka to je jednak to teda jako i používám, ale prostě tak jako na tom moc nebaziruju, ale to vás nezajímá. Ale prostě u těch siminek myslím, že je to důležitý. Jakou dáte celkovou tmavost těch stínů a jakou dáte vlastně jakoby tmavost nebo výraznost prostě ty rtěnky. Myslím si, že to je věc, kterou potom opravdu dobře vidíte ve hře. Tak tahle se mi třeba fakt líbí. No, je to hezká rtěnka podle mě. Tak, a teďko půjdeme teda na co? Ještě na nějaký tvářičky. Tak, něco jí tam prostě prsknu. Já si vždycky hrozně hraju s tím obličejem a celkem i s tou postavou si hraju, ale s obličejem u simíku, ale to líčení jako podceňuji silně. No. Hlavně, aby to nebylo nějak příšerný, že jo, to takhle. No. No tak snad nějak prostě OK, já teďka už půjdu teda na tu celou postavu. Celá postava nemá tolik možností. Třeba já bych jí tady chtěla hodně zúžit ramena a úplně nemůžu, jo. Má takový základní prostě atletický jako ráz a když já si myslím, že má tu hlavu takovou jemnou, takovou i jako úzkou, já bych chtěla, aby měla uší prostě to tělo, tak to úplně nepůjde. A je to taková zdravá holka, mě by to nevadilo, kdybych jí mohla zvětšit hlavu, jo, ale takhle mi to jako úplně nejde. Ono možná potom ve hře to bude vypadat prostě jinak, než jak to vypadá tady teďko, jo. Uděláme ti trochu prdelku, viď, no. A uděláme ti teda ty, ne, neuděláme ti takovýhle obrovský stehna, uděláme ti jako taky tenčí a vůbec si uděláme jakoby relativně dost štíhlou, protože my tě nemůžeme, jakoby, jak tě máme vyladit k té hlavě, která je celkem malá. Možná, že jsem jenom nepřišla na to, jak tu hlavu zvětšit. Jo? Já se k tomu samozřejmě ještě jakoby vrátím, ale v tomhle okamžiku jsem nepřišla na to, jak prostě zvětšit hlavu. Tak co se dá dělat? Tak,
No, my se podíváme ještě do doplňku. Práskneme ji nějaký náušnice, aby jsme viděli, jak to bude vypadat. Ne, kvůli tomu asi, abychom zjistili, jak to bude slyšet. Pane bože, ona by měla mít nějaký takový smaragdový náušnice, aby ji šly k těm elfím očím, že jo? No, tak to bude dobře. Jsou tady nějaký další k dispozici, asi teda dvoje, že jo? No, ale prostě tak je to samozřejmě demo. Mně se to moc líbí, líbí se mi i ten způsob těch vlasů, ačkoliv v simíkách dávám úplně přednost vlasům si ze hry a nikoli alfa, tak tady se mi líbí ty vlasy a líbí se mi i tehdy, když prostě jsem to u někoho viděla, prostě jakoby, že jsou poněkud jakoby na pohled třeba nepřirozený, což třeba tyhle nejsou podle mě, tak prostě se mi hrozně líbí ten způsob, jak je ten simík vytvářený. A myslím si, že oni opravdu šli tou cestou, jako kdyby vzali trojku a silněji vylepšili. Zatímco někteří by si jistě přáli, aby šli spíš tím kresleným směrem, jako by od Sims 4. A já jsem si to původně přála taky, protože mně se ten kreslený styl hrozně moc líbí. Já vlastně miluju grafiku Sims 4, to je úplně moje vášeň. A divím se teda tomu, že tohle mě tak nadchlo a že se mi to teda moc líbí. Já bych tady měla upozornit, že tady svádí takovýto modrý tlačítko po pravý straně dole, aby to člověk jakoby zavřel, ale tím by si zavřel celou tu tvorbu, jo, takže to ne, to nepoužijeme. Poněvadž k tomu dotvoření ty semínky ještě bude potřebovat pár minut a já ještě vlastně nevyzkoušela ten režim těch podrobných úprav. Teďko jsem ještě trošku pohnula s tou čelistí, ale stejně už se zase podobá takovým těm semínkám, který vytvářím nejčastěji. A přitom tady je to jiný nástroj, ale zojí, že jo. No tak pojď, děvče, ať se konečně podíváme teda na to, jak ti uděláme tu křivou hubu, teda pusinku. No. To je, co já sama, když tak mám, tak to jsem s tím jako spokojená, že to můžu udělat. Nevážně, prostě kde to je? Tadyhle, ano, režim podrobných úprav, je to tady vpravo dole. Teďko, když bychom tam už tady jako najeli, bez váhání, tadyhle to vypneme a tady to... Ano, obličej, co děláš? Režim podrobných úprav a už jsme tu. A teď jsme tady, a teďko tady to máme, že můžeme změnit tu pusu a že můžeme udělat ty rty prostě tenký, tlustý, ty jsme třeba stenčili. No a teď konečně můžeme, teda teďko ještě hejbu s těmi očima, ale já už jsem úplně bez sebe, že prostě můžu část té tváře teda udělat jinak. Takhle budeš taková trošku jako taková jako umělkyně, jako lehce emo. Nechci nic říkat, ale lehce do Kassandry gotový, ale teďko ty. Ano, a teďko tady je ten čudlík, kterým se to prostě udělá, že můžeme upravovat každou stranu toho ksichtu extra. A já to prostě miluju. Jedno oko vejš, druhý níž, jeden koutek dolů, druhý nahoru. A je to tady. A ten simík vypadá úplně jinak prostě. Teda teď je to Zoe, jo? Teď to přestala být simínka. Je to jasný? Je to jasný. Je to jasný, já to miluju. Ona nevypadá úplně extra sympaticky, ale prostě má prostě ten svůj svéráz. Jako... No, prostě moje nadšení nezná mezí. Tadyhle snad tím, to je prostě úplně nádhera. Tak a teďko tu siminku nějak povoblečkuju, dám jí nějaký sáčko. Tohle video asi není první, který vidíte z tady z té hry, takže jste si všimli, že se dají dávat že jako saka přes tričko nebo prostě něco přes něco. Možná jste si předtím nevšimli, že některé boty se nedají obarvit, jo? Ale tyhle ty třeba se dají obarvit, takže já jí je trošku zvýrazním. Ona bude taková umělkyně, že jo? Protože jsem jí dala napřed ten charakter, abych věděla, že prostě ona bude umělkyně, takže bude mít takovýhle takový jako brčálový bod, nebo to není brčálová, to je tmavá mint, jo. A nebo brčálová. Vypadá, že holka jak Hasterman. Ne, ale ona bude takhle v té kombinaci těch zeleno-modrých tónů a jako má to sako, že jo, lesklý, vlastně z nějakého lesklého saténu, no. S různýma ozdobama, jaksi nepravidelně šitejma, to je prostě, to sako je produkt nějakého uměleckého salonu, vydej si vlasy za ucho. Tak, no, pod tím trička má teda jako obyčejný, no, legíny, a veme si ještě nějaký punčochy, ponožky, návleky, něco takového. Ne, já jsem si ještě vzala ponožky, no, vezme si takhle ponožky.
Výborně. Já vem si nějaký ponožky, které se dají obarvit na modro nebo na něco. Tyhle ty ne, ty to vypadají divně na těch botách, tak tyhle ty obyčejnější a dáme ti je v nějakém modrém provedení nebo ještě v zeleném brčálovém. No, to by taky šlo. No, ta je úplně potrhlá. Je potrhlá a připomíná mi mě za mých mladých let. No. Ne úplně, jako, ale trochu ten způsob. Jako. No. Tak na tom při tvorbě postavy není nic divného, že jo? Ale čím já jsem se hlavně lišila za mých mladých let, takže jsem měla vlasy skoro do pasu a kudrnatý teda, ale měla jsem nepřiměřeně velký prsa. Který teda v podstatě mám do dneska, no. Ale jako vypadal líp, ale fakt jako hodně velký a proto to si nikam nedávám a nedám to ani tady Zoe. No tak na první jízdu docela dobrý, já už jsem s ní taková spokojená a už jsem s tou taky celá vedle, takže asi si dám pauzu, než půjdu tvořit dalšího tvorečka, ale to už asi potom zase nebudu natáčet. Tahle to je teda první, ještě bych jí mohla dát brejle. Jak ti dám holka brejle? To jsou doplňky, že jo? Tady jsou čepice a brejle, brejle. No, teď už to vidíš. Ještě něco na krk. Hele, ty nemáš ty náušnice, oni se ti nějak sundali? Že jo, dělali jsme ji na... Ne, já je akorát nevidím. Tak, to je to. Akorát je nevidím. No, tak. Ale to nebude lepší. A nebo že by bylo? Nebude to lepší. Takhle, tak tohle to bude lepší, to bude víc vidět. Jakože má, no, je to víc vidět, reálně. Tak, a můžu ti dát k tomu ještě na krk, ještě dám ty brejličky, protože to jako jo, to je dobrý nápad. No, vidíš, ale i ten kamínek musí být nějaký zase třeba do modra, aby to byl takový správně ujetý umělecký šperk, světlejší. Tak, velmi dobře, velmi dobře. A teď teda ty brejle. A ty brejle obyčejně jako dioptrický, jo, žádná velká paráda. Prostě brejle, aby si viděla. Počkej, nechty vlastně, že jo, ještě. No, tak nechty jako určitě, nechty upravený hezky, to určitě. Například takovýhle modrý, no, a ten detail třeba nějaký kontrastní, on tam stejně nebude vidět v té hře. Ale zkusíme dát třeba tenhle ten, no. Tak, to je odpovídající. Tak, jde ti to ke všemu, jde ti to ke kameni na krku, jde ti to k saku. A nemusíš mít všechno zase zelený, že jo? No, takže to máš takhle dobře, máš jako to na jaký kůži zelený a teď teda ty brejle obyčejný. Obyčejný brejle, který vidím, že fungují dobře, že teda to fungují dobře, no paráda, který máš kvůli tomu, aby si něco viděla. Takže nebudu řešit ani moc jejich barvu, spíš nějaký, nebo černý takovýhle. Tak budu trošku řešit jejich barvu. Jo, tak tohle je dobrý, to jsou skvělý brejle. No jo, sama bych si takový dala. Tak jo, tak to je výborný, tak tohle se mně moc líbí. Tak máme to děvče hotový. Já myslím, že už není k němu co dodat. Tak já vám moc děkuji, že jste mě sledovali. Teď tam dám teda to, že teda kontinuje. Kontinuje. A já se teda s váma loučím a doufám, že se uvidíme při nějakém dalším videu. Dřív než za 4 roku. Jo a vlastně ještě vám strašně moc děkuji za 300 odběratelů, který ku podivu i po té 4roční pauze prostě ještě pořád mám. Takže jo, jste zlatý. Já doufám, že se uvidíme nějak v brzku a zatím pa.